Byly to slavné časy a mafiánů bylo všude plno. To všechno se stalo ještě před schůzkou v Apalačínu a předtím, než se Crazy Joe rozhodl rozpoutat válku jenom proto, aby se stal bossem. Tenkrát jsem poznal svět. Tenkrát jsem poprvé potkal Jimmy Conway. Tehdy mu nemohlo být víc než 28 nebo 29, ale už se stal legendou. Stačilo jen, když vešel do dveří a všichni přítomní se hned zbláznili. Dával portchýrovi 100 jen za otevření dveří. Všem hráčům a krupierům strkal 100 do kapes. Tak třeba z barman dostal 100 za to, že led byl ledový. Napiješ se? Jo, dej mi 7 a 7. Máš. Děkuju. Přihoď tam ještě $10. Jimmy, rád bych tě seznámil s mladým Henrym. Jak jsem... Dobře, budeš na mysli. Víte, Jimmy byl jeden z nejobávanějších lidí ve městě. Poprvé ho zavřeli v 11 a od 16 dělal zabijáka pro mafiánský pohlaváry. Zabíjení mu nikdy nevadilo. Byla to prostě jeho práce. Ale nejradši ze všeho, úplně nejradši ze všeho kradl. V tom se opravdu vyžíval. Jimmy byl prostě člověk, který přímo vyrůstal z postav filmových padouchů. Dával prachy. Asi víš, kdo jsme, ale my tě taky známe, jasný? Byl jedním z největších chlupičů v celém městě. Kradl kořálku, cigarety, žiletky, krevety a langusty. Krevety a langusty byly nejlepší, šli přímo na dračku. A skoro všichni mu dávali ochotně. Prostě to vzdali bez problémů. Říkali mu Jimmy Gentleman. Řidiči ho zbožňovali, dávali mu ty lepší, šli přímo na dračku. A skoro všichni mu dávali ochotně. Prostě to vzdali bez problémů. Říkali mu Jimmy Gentleman. Řidiči ho zbožňovali, dávali mu tipy, kdy povezou náklad, který bude stát za to. A samozřejmě, že nikdo nepřišel zkrátka. Dobře, stav se. Henry, pojď sem. Pozdrav Tommyho. Jak se máš, Henry? Budete pracovat spolu, dobře? Dobře. OK, v pořádku. Hej Jimmy, máš něco dobrýho? A když na něj Poldové vyrukovali s celou armádou, víte, co udělal? Jak se daří, že bohatý? Udělal z nich svý spojence. Jimmy, stěžoval bych si, ale co pak mě někdo poslouchá? Jedny pilmelky. pelmelky, prosím, co si dáte vy? Já dvojlaky. Tady máš dvě. laky, ano, děkuju, tady je to. Díky. 2 luky. A co dám vám? Hej, co tady děláte? Vůbec nic. Kdo ti to povolil, máma? Kolik chcete kartonů? Cože? Odkud máš ty cigarety? Seberem ho. O nic nejde. Seberem ho. Ne, Je to OK. Seberem není ho. to OK. Ne, vy to Seberem ho. nechápete. Ne, ty to nechápeš. Zhaftli Henryho. Kde? U fabriky prodává cigarety.